No, 5 korun český. Už jde. Přepli se výhybky. A to moje poslední je tam. Jste. Výhybka je. To je. Díky. Děkujeme. Tak a odjet. No to jde zblízka. Už jde. To je husté, to je husté. Tak, všechno těž. To ti bude chutnat. Čau. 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 Jedním vyreklamátem líč. Počkej, ještě to pojede zpátky, hej. No však ano, se točí jeden. A most už je dolů zase. To je na kameru. Vláček jde. To je husté. A další jde. Elektrika. Šalina. Fajné.